A to je celý, jo? Jo. Martin Šťourač, velký skialpinista, horál, dobrodruh, který se skialpovýma lyžema se vydal na hedvábnou stezku, legendární Silk Road. A jak jste to plánovali? To jsi přečetl milion od Marka Póla a vydali jste se na cestu, že si vezmete lyže a pojedete s lyžema? Kéž by to tak bylo. My jsme seděli v hospodě s kamarádem, s Karlem, s kterým jsme to jeli a zjistili jsme, že nás vlastně moc nebaví chodit do práce, teda já jsem nikdy nechodil, ale on tam chodil a říkal, že to je oprus. A že bychom jako rádi cestovali a lyžovali, tak jsme si vybrali na mapě pár míst, kam bychom oba jako chtěli jet. A když jsme si to spojili, tak z toho vlastně vznikla, jsme zjistili, že to je trasa hedvábní stezky, tak nějak přibližně teda, ne úplně přesně jak vedla, ale přibližně to kopírovalo hedvábnou stezku. Vzali jste lyže, auto? Jako více ve zkratce, jo, no, trvalo to třeba 3 měsíce od nápadu k realizaci, protože... To je ale krátká doba, to jste zatraceně dobří. Hned bych tě bral jako manažera. To bys možná rychle zkrachoval. Ale tak spíš, když je chuť, jo, tak a vůle, tak prostě se to vždycky povede, no. Všechno nějak dopadne, peněz moc nebylo, skoro žádný, auto taky ne, ale tak to se prostě všechno sežene. Když člověk chce jet, tak prostě odjede. Hezký. Ani jsme netušili, kam dojedem, kde nám vyjdou peníze, nebo jestli nám někdo neukradne auto hnedka někde u Brna. Ale nestalo se tak, takže jsme dojeli docela daleko. No a po cestě jste natáčeli, dělali jste v podstatě díly, které šly do České televize a to mělo úspěch. Lidi sledovali. Jsem zaznamenal i já, takový ignorant, který televizi nemá. No, lidem se líbí každý brak. Ne, točili jsme z toho telenovelu, no, ani jsme vlastně z začátku nevěděli, jak to bude dlouhý, nebo jestli to vůbec odvysílají, ale točili jsme pro Českou televizi a nakonec teda jako si usmysleli, že to je dostatečně dobrý, aby to odvysílali. Mně se ten nápad strašně líbí. Prostě vezmeš lyže, tak jak dřív koně a víš, že sedla koně, oblížíš svět, tak z těch lyží si koukáš na svět. První velká zastávka Turecko. No, to Turecko bylo vlastně zajímavý, že já jsem už párkrát předtím v Turecku byl a jako nějak extra zajímavá země mě to nepřišlo, nebo jako hezký, ale jezdí tam úplně všichni, že jo, k moři a do Istanbulu a tak. A vlastně nikdy jsem nebyl na tom kurdském východě a my jsme původně měli v plánu Ararat, že jo, každý zná nejvyšší horu Turecka Ararat, mýtickou, a tam bylo hnusný počasí, takže jsme se přesunuli ještě víc na jih od Araratu do Hakary. Sídlo kurdské strany pracujících sídla a tam je pohoří Džilodak a Džilosat, to jsou 4000 pohoří, já nevím, nejvyšší hora má přes 4,5 asi a je to vlastně takový kurdský Šamony a tam vlastně nejezdí žádní turisti, protože tam ani předtím jsou tam byly 2,15 a předtím se tam moc nedalo dostat, tam byla jako vyhrocená situace a vlastně od té doby taky ne, se jako zase zhoršily vztahy, že jo, Erdoana s Kurdama a teď tam normálně jako bombardujou nějaký ty jejich pozice a asi to tam není úplně jako nejlepší, no. Takže jsme měli štěstí jako tady v tom, že jsme se tam podívali. To je vlastně unikát, že si tam mohli zaližovat, teď by to asi nešlo. No. No a pak následoval Irán, tak to je velký kulturní skok, to jsou Peršani. A to jsem se těšil nejvíc a zase na druhou stranu tím, jak se člověk na něco těší a slyší ze všech stran, jak je to prostě skvělý, tak pak je jako snadno zklamaný. Ne, že by jako Irán je super, ale třeba byli jsme na Damavandu, zase nejvyšší hora, že jo, toho Blízkého východu, tam má asi 5600 a jako vysoko převyšuje všechny okolní hory. A taky jako oni všichni vyprávějí, jak je to pěkný a ona to vlastně byla jako takový vyšší říp, jako, že to je jenom člověk jde furt do kopce takového mírného. Je to úplně nekonečný a vlastně mě vlastně to jako nebavilo. Nicméně pak jsme byli severně od Damavandu, tam je pohoří Alam Kuch, taky přes 4000 a to bylo úplně nádherný. Tam jsou horské chaty, které teda v zimě jsou zavřený, ale je to takový tam, je tam úplně jako jiný, no, zase jiná krajina, víc takový horský. To doporučuju. Potom přišel Kyrgyzstán.
Pak byly ty stány, tak Kyrgyzstán je úplně, že jo, v té době to byl ráj, protože to byla jediná země, kam jsme nepotřebovali víza a s těma vízama jsou vždycky problémy tady v těch stánech, když člověk ještě jede autem, tak je to celkem otrava. A tak tam je všechno, že jo, tam prostě můžeš jezdit na koni, což já neumím, já se koní bojím, tak to jsme nedělali, ale lítat na paraglaji. A to je lyžování, že vyjedeš na koni, jako připíchneš, že jo, dáš lyže na koně, šup do sedla, vyjedeš a dolů na lyži. Jako určitě by akorát to šlo, co s tím koněm, pak se ti hromadí koně nahoře na hřebeň, ne? Musí někdo stahovat koně. No já myslím, že oni jsou docela samostatní, ty koně, nevím. Zakončilo to v podstatě, jo, to jsou ty stány. Turkmenistán, Uzbekistán, pak jste frčeli Pamír, jo, vlastně Pamír Highway jsme si projeli autem, hezký. Všichni to jezdí na kole, což dřív taky je dobře, jako, že to musí hrozně hezký projet jako Pamír Highway na kole, to taky jako jedeš přes 3000 docela jako hodně, vlastně bych řekl možná i většinu té cesty. A my jsme to jeli autem a jako znova, když si to představ, že bych to měl na kole, to je úplně jako hrozný to. To jedeš prostě celý, to je taková dlouhá rovinka, trošku z kopce, pak trošku do kopce, ale ono to je prostě třeba 40 km ještě v té vejšce, takže na kole to jedeš celý den a kolem jezdí prostě ti blbci těma velkýma jeepama jako my, že jo, co jsme jeli. To tam hrozně hulí, že jo, jak tam spaluješ nějakou nekvalitní naftu, kterou ti tam lejou z kýble. No tak to je přísný. Ze stodoly, takže to vlastně na tom kole to nemůže být žádný med, jako ten. To auto má něco do sebe. A končilo to? Končilo to v Nepálu vlastně na 8000? No, na jedný. Původně byly v plánu dvě, jsme chtěli Cho Oyuwa Shisha Pangmu, ale to bylo, to jsme ještě naplánovali v té hospodě pořád, pod vlivem alkoholu. A pak jsme zjistili, že to je z Číny, že Číňani mají jako strašně drahý permity a že na Manaslu, která kam se dá jít i z nepálské strany, tak ten permit stojí třeba desetinu, takže bylo jako rozhodnuto, že Manaslu je jasná volba. Jo, ten, já jsem šel kolem a na slunu, nahoře jsem nebyl, ale ten kopec se mi hodně líbil a líbilo se mi, že ten trek z té části, z té divoké, ne od Annapurny, tak byl právě, že tam nikdo moc nebyl. V té době to podle mě ještě bylo docela... Hele, ten trek byl úplně nádherný. To bylo vlastně daleko hezčí než to lezení potom na ten kopec. Jako to mě, opravdu. Hele, to mě mluvíš z duše, já jsem to povaha, že mě baví. Že se tam nechce tvrdnout, mě baví každý, no to... Jako, nebudu zaplevelovat. Ne, jako lezení na 8, já jsem předtím nikdy na žádný nebyl, tak jsem vůbec nevěděl, do čeho jdu. Vždycky tak romanticky jsme byli předtím v Afghánistánu, že jo, to jsme byli měsíc sami v tom base campu, tam nebyla živá duše. Hezky. A teďka tady prostě komerční expedice na 8000, kde máš ty šerty, odnesou tam věci všechny, máš tam kuchaře v base campu, vlastně bez toho to snad ani nešlo, jako že to máš prostě v ceně permitu, že jo, a tam ty expedice bohatý a to, a je to takový jako jiný, no, že... A ten trek je fakt krásný, protože většina z těch expedic tam přeletí vrtulníkem a ten, kdo to projde pěšky, tak má jako hroznou výhodu. Jednak aklimatizace a jednak to je fakt jako krásný. No a když takhle zavřeš oči a vrátíš se na některý z těch míst, Silk Way, a kam by ses rád vrátil? Kde se ti to líbilo? Kde tě to třeba překvapilo tím, jak to tam bylo hezký, že jsi to ani nečekal? Tak už jsem o tom mluvil, bylo to Turecko, to bylo úplně neuvěřitelný, ta kurdská část, že jo, ty. Věci jsou kurdové. Hele, no, když se zeptáš tureckého vojáka, tak ti řekne, že to jsou vrazy a že tě zastřelejí, no, že jsou teroristi. Ale pak na druhou stranu, když u nich seš a zeptáš se jich, tak ti řeknou o těch tureckých vojácích, že jsou to vrazy a že tě zastřelejí, ať jako bacha na ně. Takže jako oni jsou to hodní lidi, prostě stejně jak ty obyčejní Turci, ale prostě stojí na opačné straně barikády. No. Jako my jsme s nima neměli jediný problém, naopak jako nás, my jsme tam neutratili ani korunu, nás na všechno zvali, my jsme tam byli úplně jak pašové. Jak dlouho jste tam byli s nima? Byli jsme tam 2 nebo 3 týdny jsme byli s Kurdama, pak bohužel my jsme to měli daný vlastně vízama, ty jsme měli už jako z domu předem domluvený nebo vyřízený, a takže jsme pak museli do Iránu kvůli vízům, no, jinak bychom zůstali díl určitě. No pěkně. Tak. Možná už navždy bychom dostali kalašníkov. A... Takže oni to byli taky normální lidi, akorát nosili kalašníkov. No, jsem tam někdo, jo. Dojíždíš sjezd, tak tam čeká už nějaký s kalašníkovem na tebe, ale ne, vezli nic, vezli jenom, jasně, tak jasně. Prostě standardní výbava, jak ty máš cepín, že jo, tak oni mají kalašníkov. Tak, kalacha, a tomu rozumím. Já se s tím taky setkal na Kavkaze. No a strašně se mi ta myšlenka líbila. Líbí se mi i to, že to mělo úspěch, že Česká televize to úspěšně prodala dohromady zemí.
Myslím, jako to bych kecal, nevím do kolika, ale někam to prodala, jo. To. No a tak by vás to nežádali o nějaký pokračování, kdyby to nemělo úspěch. Bylo to super, takže kdo to neviděl, doporučuju. No, tak jako, abych stejně nechlubil cizím peřím, tak ten úspěch je hlavně díky Karlovi, co se mnou byl, protože já jsem spíš byl na to lyžování a na to dobrodružství, a kdyby pak bylo na mě jako něco z toho, nějaký výstup udělat, tak myslím, že by jako ten seriál byl tak 100násobně kratší. No, mně se líbí, že neděláš vlastně jenom jednu věc, že zároveň paralelně s tím si lítal na padáku a že i na té hedvábné stezce si to vytasil a lítal jsi někde v horách, to bylo kde? To bylo v Kyrgyzstánu, už jako dopředu bylo v plánu, že tam přeletí můj kamarád a že přeletíme celý Pamír a Tianšan na paraglidu, třeba 1600 km. To je ale hustý, v tady těch horách. Jo, ten plán je hustý, no. To lítají už jako jenom nejhrubší zrna tady, no, v takových horách. A my jsme zjistili, že nejsme nejhrubší zrna, že jsme uletěli asi tak jako, myslím, že tak, jestli desetinu, tak možná to je i hodně, co jsme chtěli, protože prostě to počasí tam se mění rychle a je to ještě daleko víc o počasí, než nějaký ski alpinismus, no, ten paraglid prostě. To znám. No, můžeš tam být pak týden ve stanu a čekat, až přestane foukat a ono třeba nepřestane, tak jdeš pak pěšky. No ale zase se ti to teďka hodí, ty zkušenosti i z toho paraglidu, protože je z tebe guide, horský vůdce, děláš freeride, jezdíš do Švédska, pracuješ na helisky a tam se hodí, je? Když fouká, tak vědět jako sedla všechno, i k těm jako, laviny jsou o větru. Určitě, jo? Tak samozřejmě jako ono to je ve výsledku pak to rozhodnutí na tom pilotově, jestli tam poletí nebo ne, ale není na škodu vědět, co se tam děje, kde je rotor, jasně, kam ne. Asi bude moc, kam nebude, určitě to není na škodu. No. Netlačíš, aby ti přistál za sedlem, jo? No tak tlačím, protože chci vědět, jak velký tam je ten rotor. Že? Tam bys na paraglidu by ses tam nikdy nedostal, tak tě zajímá, že? Co zvládne vrtulník. Jseš oblíbený. Když oni jsou hodně zodpovědní, ty piloti, oni se vůbec nechají. No, jak je to dlouho vlastně, když jste to dělali? Hedvábnou stezku, to jsme byli 2015, takže už jako docela dlouho. Něco možná podobně. Už jsem si toho spoustu vybásnil, že se to třeba vůbec nestalo ani. Ale tak zase si ty historii udělal krásný děti, jo? Aspoň je to zajímavější. To v tom to je. A ještě ses někde takhle podíval na lyžích po světě? Jo, už předtím s tím Karlem, s kterým jsme jeli hedvábnou stezku, tak jsme rok předtím se byli v Tádžikistánu na pik komunismě, pik Korženěvský. Jsme chtěli. To jsou celkem hodnotné sjezdy. Jo, my jsme to sjeli, ale jenom z půlky a v lavině, takže jako nevím, jestli to počítá. Nevím, jak se tohle to počítá. Já si to počítám. No jasně, tak to neokecáš, to je jasný. Ale jako očivně. Zkušenost to byla skvělá teda, no. A no, mě to vlastně jako celý život mě to táhlo takhle na východ. Aha. Když pak jsem zpětně zjistil, vlastně loni jsem byl poprvé v Peru a zjistil jsem, že to je vlastně daleko pohodlnější, že to je daleko kratší se dostat z nějaký civilizace do hor, když přijedeš, dáš si steak, druhý den surfuješ někde, že to taky jako není špatný, no. To je hezký, nějaký, to je. Jo, nějaký Andy nebo něco takovýho, že. Na tom východě je to všechno takový složitější. Ale je v tom krása. Je v tom krása, já to chápu. Párkrát byl taky, ne tolikrát, ale zažil jsem to a mám to hodně rád. No, tak to je naprostá pecka. A ty moc neplánuješ, tak je zbytečný ptát se tě. Mně se líbí, že ty se dokážeš živit úplně vším. Prostě jsi chytrý člověk, mohl by se živit jako intelektuál, ale vezmeš pilu a jdeš prostě těžit do lesa. Zároveň prostě vylezeš na strom, ořežeš, kde, co je potřeba, zároveň v létě lezeš s lidima. Znáš to, děláš spoustu věcí ani spořádně, no. No ale v tom je taky krása, to je taky jo, jako... Jo, mě to baví. Je v tom kus svobody. To se mi líbí. Tak co plánuješ, že si plánuješ něco teď? Něco podobného jako hedvábnou stezku? To už neplánuju, nebo jestli jo, tak už asi ne s kamerou, protože já se před kamerou stydím a pro ně mě to vlastně nedělá radost. Je to jsme dva.
Proto jsem jako tady. Já jsem věděl, koho jsem vzít do posledního dílu, protože jsem věděl, že mě nesklame. Že? Ale jsem takový masochista, takže to jako rád podstoupím. Teďka mám v plánu, ale tak kdo ví, jak teďka bude, že jo, v covidové době. Na podzim bych chtěl na Amadablam. Krása. Ještě to je nádherný kopec. S háčkem. Pěkný kopec. Já jsem ho viděl jenom na fotkách, ale vypadá pěkně, takže... Tak není třeba říkat víc. Ono já věřím na to, že prostě to štěstí přijde s tím, když to člověk moc... Tak to vám držím pěstí, protože to je taky mýtická hora, taková kultovní. No tak to já ti přeju. To já ti přeju hodně štěstí. A ještě mě řekni, jaký to je být čerstvý otec. Protože to ale vzít si gajda, upřímně, to už to je odvaha a myslím ještě dítě, tak to je jako to, velká odvaha. To smekám, jo? To je prostě víc než tak ty o tom něco víš, jo. No, jasně. Moje žena hlavně. No, tak moje už taky začíná tušit. Ne, tak je to hezký, no, jako byl jsem z toho víc vykulený, než jsem čekal teda. Myslím, že to je jako větší pohodička, že tak samozřejmě, když dokud to člověk nemá, tak je chytrý jak rádio, že jo, ví přesně jak o výchově všechno. A jak budu prostě, co člověk bude dělat, jak bude vychovávat děti, tak podle mě nevím nic, že jako to bude velká improvizace. No to je totiž tím, že geny klackem nevymlátíš. Víš? Toho se bojím. A počkej, bude... až povyroste, tak zjistíš, že je strašně těžký trestat to děcko za něco, co člověk dělal sám. Právě. To si uvědomíš, to prčíc. Tak já jenom doufám, že nebude moc po mně. A to bude jinak hrozný boj. No teď to říkám, geny klackem nevymlátíš. Ne, tak držím pěstí, ať je zdravá. Johanka, ať jde všechno, jak má. A šťastný návraty a těším se, že bude zase o čem vykládat příště. No, dneska mě obohatil, v dnešním díle mě velmi obohatil Martin, kamarád, guide velký. Takže, a to byl dneska poslední díl, za chvilinku končíme, jdeme si vyšlápnout poslední kiláky a třeba zase za rok. Ahoj. Skol. Ahoj. Jo, dík, Marťas. Dík. Paráda. Tak se to není moc trapný, no. Není. Já už jsem zkusil něco inteligentního, ale já vlastně se neumím. To jsme dva.